Ne, vítáme vás u prvního videa, kde jsme hezky s Emičkou. První video, to je dobrý. A dejte like a odběr. A nezapomeňte na zvoneček. Jo. Já se taky vyberu. Asi hodím čárčku. Come on. Tak dej to. Tak jdeme. Počkej, ne, dávaj to. Počkej, můžu prosím? Ty nechceš tady to, viď? Dám si tohle. Tak jdeme. A natáčíme video. A neberte se, hezky se usaďte a jdeme na to. Jdeme. Jo, kam mám to tady? Je to úplně stejné jako Minecraft. Ne, musíš střílet tady na ty bedny. A ty, kteří jsou nepřátelé, tak musíš na ně taky střílet. No tady to taky hezky. A na tohle střílej taky. A bacha tě nezabije. Hezky, ale já se musím kam chránit. A dobrý, první pokus byl dobrý. Hello. Come on, ne. Pomoc. Dobrý, si tu. Kde ten kokos? Nejde rychle. Pomoc! Zdrhej! Ajda. Dobrý. Moc do videa, jakoby, jo? Jsme v YouTube. Jenom to. Tak nebudeme hrát video, no, prostě. Něco, čím se neumírá tak často. To by to nebaví. Proč? To se to uč a možná ti to jednou zabaví. To je fotbal? Jo, ne, to není fotbal, to je krystaly, musíš bělat tam ty krystaly. Bělej tam ty krystaly, tady ty. Jestli tě zabít tady ty hráči, jo? Dobrý, už jsem v pohodě. Ne, mě zabil. Ach, neumřeš, sílu. Ty vogo. Ale dobrý, já jsem teď dobrý. No tak se mnou nezahraj, no. Můžu natočit svoje video? Hraj! Budu mít za chvíli čárčku. Smrti coin! A jeda. Kamo ne? No. Co? Kam co? Nesmím, kamo, hele, co to? Máme foto modrý. Tady to? Já nechci hrát. No tak počkej, Já nechci natočit svoje video. No tak nebudeme hrát, no tak se odpoj. A zařez Minecraft, no. Tak natočíme. Počkejte chvíli, jo, musím něco udělat. Tak už to jsem tu sám. Ale jsem shy. A 11.
Třeba život. A tak jdeme na to, počkej. A hraješ ten zpět. Ty ho musíš od začátku. Tak jdeme na to. Jdu cestovat. Ty hráči tady, jo, jsou docela blázní, ale musím dávat. Ahoj, seriákary, jestli se na to vůbec koukáš, seričku, jakaríčku. Ne, poslední rána. Kamo. Tam nikoho. O, kamo. O, kamo, to jsem se dobře. OK. První čas. Já jsem dorazila na ledový Jo, na ledový svět, to je taky. Už jako do videa pořád. Co ukáž? To je portál, vem si z něho tu čestku si najdeš. Netěž to, ale... Let's go, vyhráli jsme první hru. Juhu. Co by tu zase chcete? Tady máme nějaké železo. Tak já tohle vezmu. Já miluju tu šeli. A tam se koukejte na YouTuberu. Jestli si tam seriákary, tak prosím dej mi like, že mám 11. Jdeme hrát. Na to. Super, mega dobré. Já Avička ještě hraje Minecraft, protože jej to nebavilo a měl to tak tolik coinů. Měl 500. To YouTuber nedal skoro. Čekám, až najdu nějakou ledovou jeskyni. To je ledová jeskyně. To je jako vesnice. Jo, Vesnice ledová, tak OK. Kámo, skoro budu mít.
Škoda. OK, ale... Jste skotej. Kam? Ne, kamo. Já ještě dělám to, abych nelítala furt. To pořád lítám. Už nelítám. Mhm. Oh, kamo. Kam? Kámo, to jsem možná. Koukej, ztroskotaná loď. Kámo, ty jsi bohatý. Kámo. OK. Tady To můžu bydlet. tak byť. Tady máš šestku. Ale go. Oh my... Hustý, mapa! Mapa pokladu. Musí chceš. A jak se to dělá? Já potřebuji dveře. Pardon. To je první video, kde jsme máme čárčku. Tohle videa je konec.